svoje hráče. Ještě rozumíte do lajny. Tome, rychlej na míč. Pojď do lajny, do lajny. Dej. Ano, dobrý. Teraz dej. Peťo, běž za něho. Otoč, otoč. Pavle, mazej na tu druhou stranu. Takové teplé. Jo, počkej. No, vím, ne? Karel Hynek Macha, to myslíš? Ne. To je jinde zas. Pozor! Ale Peťa! Sara!
Dala, vole, červená. To vidí. Další, vole. Rozhodčí, ale. Vole, vyhoda šestnáctý penáta, bože. To bude zajímavé. S tím Arabem mají dobré figury. Jo. Au. A ty vole. Dobře, dobře. No, jak říkám, já nevím, to, čí to bylo vůbec. No to má Kruize to bylo. Pavle, běž dopředu! Dobře, pojď. Dobře. Pojď, Pavle, dopředu, pojď! Centr, vole. Pavle, jdi dopředu! Masakr, vole. Pojď,
Tvrdě! Tvrdě musíš! Dobře. Ale utíkej dopředu! Ale utíkej! Dobře, Adame. Běž dopředu! Yeah.
Adam, jdi do toho, ale. Stojí, dívá se ty vole na to. Já jsem tam jel, jsem měl vzadu čtyři. Jo. Nedej. To se bojí, bojí se to. Nedej, dobře. Já prdel, ne ty vole. Chodíš rád? No teď ne, ale tak. Když se tam už půjdu. Fakt? A kde to chodit? Do Bystřice. Já vím, Kevin. Když jedí, to
tom slibu, když je jeden, ten mi tam asi navrboval, tak vanda, co to? Tady rozčilná, což tam bude.